Já hraju postavu Filipa, Filip je právník, dokonce si myslím, že je šéf té právnické firmy. Každopádně má takový ten nešvar, že chodí s jednou svojí zaměstnankyní, ale on si tak chodí, nechodí. Ono snad to má v sobě nějakou naději, že věci dopadnou snad dobře. A to je velká cnost toho příběhu, že to dává nějakou naději. Točilo se mi to krásně a je to pravda. Myslím si, že to souviselo s tím, že jsem měl téměř všechny scény s Danou Rogost, tak asi proto. No a to diváci pochopí, až ji uvidí. Thank you.